A teď už nás čeká, myslím si, jako taková jako třešnička na dortu dnešního programu, kapela, na kterou se jistě všichni těšíte, ale než na vás Kašpárka v rohlíku vypustím, který existuje už od roku 2007 a je to takový jako zakladatel a největší představitel baby punku v Čechách, tak bych vás opravdu vyzvala k tomu, že přátelé, jaký si to uděláme, takové to budeme mít. Co se stane v Las Vegas, zůstává v Las Vegas. A kdo nevyužije příležitosti si zatančit, tak je srab. Takže to vám říkám prostě na férovku, jak to je. Vidím, že dospělí se nepomalovali, nevadí, já jsem se odšpitkovala. Kašpárek je také samozřejmě ze světa fantazie, takže tam já jsem doma. Takže už nebudu zdržovat, vypustím je na vás a chci vidět křepčící, tančící, spokojený, smějící se dav. S tím malým miminkem bych rovnou k těm reprákům určitě nechodila. Ani rovnou do toho kotle, který tady vznikne, bych s tím dítětem... Prosím vás, malé děti z kočárky do kotle nepatří. Vy je tady potom necháte. No, abyste se potom ještě dostala ven. V případě, že se ocitne dítě s kočárkem, prostě a matka s kočárkem v kotli, prostě nechť kotel na chvíli zapomene na svoji červenou extatickou mlhu prožitku a prostě vytvoří koridor a pomůže mamince prostě s dítětem dostat se z kotle. Takže kdo z vás chce do kotle, tak už si pojďte nastoupit, protože už se na vás chystají Kašpárek v rohlíku! Můžete samozřejmě interagovat se členy skupiny a Kašpárkem v rohlíku, oni jsou tady pro vás, ale i vy jste tady pro ně. Takže pokud chcete, aby ještě přijeli, tak je musíte motivovat, aby se jim chtělo. Já jsem úplně nadšený, že mě někdo uvede jako třešničku na dortu, já to nedostanu z hlavy. To. Já jsem třešnička. To je tvůj mikrofon, ne? Já jsem tohle. No, tohle je hezčí. Tak. Co bych vám řekl o nás, abyste jako se dozvěděli hodně, než to začne, abyste věděli, jako, co se děje. Tak. Jo. Hele, řeknu vám tohle. My jsme Kašpárek v rohlíku a hrajeme punk! Hey!
nechceš žádný trest. Hey, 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 jo, ty je to tak to vejmu, tak to ty tak to nejde. Hey, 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 ať nevidím, že prejceš díče žádný prezident. Ty chceš díče žádný prezident. Ale jednou prezident Tutově budu, i díky vám, takže díky, že mě budete volit, jo, díky. A další píseň bude taky o mě, abyste si uvědomili, jak jsem skvělý, tamhle pán tleskal díl, to je dobře, zapamatoval jsem si vás. Tak, píseň další je taky o mě, jmenuje se Černá a začne teď. Čurej je po velkej pán.
vystuje i zaběhu, vždy srdce do sněhu. Každý se rád vyčůrá, zadará i zabůrá. Čůrý sem, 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 čůrý dovnitř, čůrej ven. Řekni si, kam čůrat mám, jestli ti tam nečůrá. Ať se spartou nebo sám, čekaj se na černý tán. Ať seš velký nebo mám, bez prvnice. Nejdlouho někdo vylává, teď si rád i ten svět dělá. Ať už možná nevíš, nevíš, kolika. Čůrej duma, čůrej vítr, čůry proti větru. Mají ještě nevinný, můžou čůrat do plíny. Ať si s Bartou nebo sám, čůrej sem a čůrej tam. Rádičko, to bylo i čůráníčko, už mě jednou v životě, až máme kostil z dodávky. Jednou mě to krát. Víte ten proud, ten vytvořil řeku, a na té řece my jsme měli na další koncert. Ať jsi velký nebo malý, a se víc a nebo malý, tak to bylo to byla zpráva. Já čím právě na světě, ale když nevíš kudyka, cvičuju zumbu v Českém Brodě. Od sedmi. Ahoj. Ahoj. Tak zas někdy v baráku na chodbě, Ondřeji. A když budeš potřebovat cibuli, když ti dojde, tak si zajdi. A já, když budu potřebovat olej na smažení řízků, což zjistím v okamžiku, kdy začínám smažit ty obalené řízky, že nemám olej, tak si k tobě také zajdu. Ano, jsou i varianty, že se dělají řízky na sádle, ale my, ubohý Pražáci z Hradčanský, prostě jedeme normální slunečnicový olej. Proč zmiňuju tady naše soukromé osobní historky s Ondřejem? Především proto, že si uvědomuju, že i když bydlím v Praze v anonymním městě, tak protože já pocházím z malého města, já prostě potřebuju mít vztahy, já potřebuju mít přehled, já potřebuju znát svoji prostě prodavačku potravin, já potřebuju vědět, kde mám zámečníka, já potřebuju vědět, kde si kupuju boty, já si nechci kupovat boty online, já si je potřebuju nejen vyzkoušet, ale já potřebuju s paní prodavačkou probrat,
jestli mi sluší, jestli jsou to opravdu vhodné boty. Já prostě potřebuju interakci. A tak jsem si uvědomila, že v našem obytném činžáku, kde jsme s Ondřejem oba dva na pronájmu, prostě ani jeden z nás nemáme prostě vlastní bydlení, můžu vám to říct, vlastně jsme takový jako bezzemci, prostě chuďátka. Takže jsem si teďka uvědomila, že mám prostě v tom našem domě 5 partají, kde můžu kdykoliv zazvonit, když něco potřebuju. Což se děje. A i oni můžou zazvonit na mě. Tuhle zvonil prostě soused, že mu chyběl cukr do raního čaje, tak dostal mističku prostě s cukrem. Proč to zmiňuju? Protože hlavní příležitostí a smyslem dnešní akce je možnost se setkávat, něco společně prožít, navazovat vztahy, a to především proto, že když něco budeme potřebovat, tak si můžeme vzájemně pomoct. A že když někomu dovolíme, aby nám pomohl, tak mu dovolíme, aby se cítil dobrým člověkem, protože když někomu pomáháte, tak se cítíte jako ten, kdo má, kdo může pomoct, kdo má co dát. Cítíte se užitečné, cítíte se dobře. Takže když si neřeknete o pomoc, tak jste chrtky chrťaví, který jenom nechtějí dopřát, aby někdo jiný se měl dobře, když vám je zrovna ouvej a cítil se dobře. Takže nebojte se, nestyďte se, když vám něco chybí, požádat si sousedy o cibuli, oni si zase jako poprosí k vám, a tak vytváříme vztahy. A potom, když se potkáme prostě někde na ulici, tak se na sebe usmějeme, protože už jsme jako spolu něco zažili, už jsme si pomohli, že jo. Kluci, vy si tady taky pomáháte, že jo, s tím uklízením prostě vzájemně, neschytá to bubeník chudák sám, jako vždycky. Jo. Ten si to dělá, nechce, aby mu někdo šahal na miláčky, no to je zase druhá věc.